jedno. Jo. Pravá dvě, 50, levá jedna, přes horizont. 50, levá dvě, přízní. No, levá dvě, 200. Pravá jedna, 150. Pohlám to, pohlám, pá, drž se na levu, pá, pravá čtyři, pá, levá čtyři, pá, pravá čtyři, stop. Pravá jedna, 70. Drž se na pravu, skok, 70. Levá jedna, stop. Pohlám, pá, levá jedna, pá, přes horizont. Thank you.